Nejstarší říše světa Část 43. V celém tomto velmi rozsáhlém cyklu se jako dlouhá červená nit vede jeden neoddiskutovatelný fakt. Všechny velké nejstarší říše své dějiny spojovaly se stejně velkými válkami. Zkrátka války jsou součástí lidských dějin. Historikové, archeologové a další badatelé a vědci vždy hovoří o počtech vojáků před různými bitvami, o počtech padlých, zajatých a v rané historii lidstva i o počtech zajaců uvržených do otroctví. Velmi často, a hovořil jsem o tom, jsou mezi obětmi, ať už přímo zabitými nebo odvlečenými do otroctví, obyčejní prostí lidé, včetně žen a dětí. Jejich strašlivé osudy již nikoho nezajímají. Jsou jen čísly ve statistikách a to je na tomto nejhorší. Lidské utrpení, bolest a naprosto zbytečná smrt. Jenomže pokud by historikové a další vědci nehovořili o bitvách, válkách a vojenských vpádech nebyla by historie popsána věrohodně, a tak jsou války a bitvy vždycky nedílnou součástí lidské historie a v podstatě celé lidské existence. Nebylo tomu tak ani u poslední jedné z nejstarších velkých říší u Indie. Vydule jsem skončil své líčení historie Indie v pádem Alexandra Velikého a statečného odporu jednoho z vládců menšího království na území dnešní Indie, krále Póra, a jeho bitvu s tímto největším zvojevůdců lidské historie u řeky Hydaspés. Nedodělal jsem to a tak se k ní nyní vrátí. Král Poros byl sice statečný, stejně jako jeho synové, ale vojevůcovskými schopnosti schopnostmi se s Alexandrem nemohl měřit. Měl sice vyslané zvěry na obě strany řeky od svého ležení, ale z jejich zpráv byl zmatený. Na jedné straně sám viděl, že makedonská armáda stále činí přípravy na překročení řeky, ale informace od, zvědů zase hovořily o velmi rychle v noci pochodujícímu vojsku poměrně daleko od vlastního ležení. A král Poros zareagoval přesně tak, jak Aleksandr očekával. Vyslal proti odřadu makonenského vojska, které již bylo na stejném břehu jako Pórova armáda, silnou jednotku jízdy a válečných vozů pod vedením jednoho ze svých synů. Aleksandrovi zvědové moc dobře věděli, co jejich vojevůdce hledá a také to přesně podle jeho přání našli. Makronský odřad pod velením samotného Alexandra překročil řeku tam, kde byly v říčním toku dva ostrovy, které velmi napomohly jeho vojákům, ale hlavně místo bylo velmi bahnité, neboť tam řeka meandrovala a navíc silné a dlouhé deště naprosto rozmáčely půdu. A Alexandr správně předpokládal, že mnohem silnější indická jízda Navíc s velikým množstvím válečných vozů na podmáčeném a bahnitém terénu ztratí nejen svou smrtící rychlost, ale i možnost manevrování. A přesně to se stalo. Všechny válečné voze, navíc jedoucí těsně vedle sebe a v hustých řadách, v hlubokém bahnu a na podmáčených rovinách naprosto uvázly. Prostě je bahno sevřelo tak, že koně nedokázali vozy z bahna vyprostit. A tak nebylo nic těžkého pro zkušené vojáky Aleksandrovy armády posádky uvízlých a nepohyblivých válečných vozů pobít. Teprve nyní, když mu poslové přinesli zprávu o pobytí jeho jízdy a válečných vozů, Poros prochopil, že velmi špatně odhadl sílu nepřátel. Na Češ se neprodleně s jádrem své armády vydal stříc Aleksandrovi. Ve svém táboře zanechal jen malý oddíl, který měl zadržet vojáky velitele Krátéra, jenž přesně podle domluvené taktiky právě začal se svými oddíly překračovat řeku. Další pórova chyba. Měl tam nechat mnohem více vojáků. Vše bylo připraveno k rozhodujícímu střetnutí. Aleksandrova jízda se tak nacházela na pravém křídle eh, Aleksandrova vojska. Proto Póros rozdělil svoje jezdectvo rovnoměrně na obě svá křídla. Před těžkou pěchotu uprostřed bojové linie umístil jednotku 200 válečných slonů. Jejich přítomnost tak Aleksandrovi značně stížila situaci. Většinu svých mnohých vítězství získal totiž Aleksandr tím, že měl schopnost narušit nepřátelské obrané řady, a do vzniklých mezer pak posílal k drtivému úderu svou těžkou jízdu. Právě tak dosáhl drtivého vítězství ve dvou předchozích bitvách u Isu a Gaugamere. Podle současného tehdejšího historika Ariána však pach slonů natolik děsil koně Alexandrovy jízdy, že musel změnit taktiku. A nebyl by to Alexandr, kdyby nevymyslel skvělou taktiku tak, aby z bitvy naprosto eliminoval slony, ze kterých měli strach nejen koně, ale i vojáci ve, vojáci ve falanze. Odeslal proto své jízdní lučešníky, aby zasypávali velikým množstvím šípů indickou jízdu na jejím levém křídle, čímž jim donutil, aby se jezdci schovávali za své štíty. A právě v tom okamžiku na, jako oslabenou, na takto oslabenou jízdu zautočila makedonská těžká jízda, která začala Indy devastovat. Poros na to reagoval jediným možným řešením. Přikázal jízdě z pravého křídla, aby Triske měla pomoci zle pobíjeným kolegům z křídla druhého. Musel to tak udělat. A právě na to vsadil Alexandr. Jakmile jezdci odjeli pomáhat druhému křídlu, vyslal Alexandr svou zálohu těžké jízdy pod velením generála Kojina, aby se svými jezdci objel indickou linii, a zaútočil na indické jezdectvo, které se nyní nacházelo všechno na levém křídle zezadu. Makeronská těžká jízda si pak s lehkou indickou jízdou poradila. Takto fakticky Alexandr zničil indickou jízdu a hlavně vyřadil z boje slony. Takže nehrozilo, aby se makeronské falangy museli pustit do toho nerovného boje ze slony. A tento manévr měl i druhý důvod. Pokud by totiž Alexandr nezničil indickou jízdu, mohla by pak zaútočit z boku či zezadu na jeho hlavní sílu, tedy právě makronskou falangu. Nicméně Poros přece jenom pustil proti falanze slony, takže nastala hrozná řeš. Makronští vojáci ve falanze již sice měli vypracovanou taktiku proti slonům, bránili se jim nejen hlukem, aby je vyplašili, ale i dlouhatánskými kopími, které z falangy trčely jako z dykobraza. A tak se střesla z falanga se slony, pravda. Ne se všemi, jenom s jedním oddílem. Sloni celou falangu málem zničili. Došlo k obrovským ztrátám makedonských vojáků, ale přesto dokázala falanga odolat. Mnoho slonů dlouhými oštěpy zranila nebo i zabila. Sloni, ti, kteří přežili, se většinou splašili a utíkali od falangy co nejdále. K naprosto zdecimovanému prvnímu sledu falangy se připojila i záložní falanga a obě nezadržitelně postupovali do středu indických pěšáků. Zároveň se zde objevila i vítězná makeronská těžká jízda, která indické řady obklíčila a začala je pobíjet. A právě v tuto chvíli se začali indičtí vojáci masově vzdávat. Bylo po bitvě. Indický král Poros, byl to ohromný dvoumetrový chlap, bojoval spolu se svými vojáky v první řadě první linii. V bitvě byl vážně zraněn na rameni, málem přišel o ruku. Přičem všichni jeho synové v té bitvě padli. On sám byl zajat v bezvědomí. Poros udělal na Alexandra veliký dojem. Když jej probrali k vědomí, přivedli jej i k poměrně vážně zraněného před Alexandra. Poručili mu padnout na kolena. Poros odmítl a hrdě stál. Alexandra na takovou hrdost nebyl zvyklý. A tak se Pora zeptal, jak by chtěl, aby s ním zacházel. A Poros odpověděl, zacházej se mnou jako s králem. Víc nepromluvil a na kolena nepadl. Možná čekal popravu, ale udělal na Alexandra svou statečností a hrdostí tak veliký dojem, že jej nechal v tomto indickém království i nadále vládnout, ovšem jin již jen jako satrapa. Celá indická armáda byla zničena, takže tady nehrozila spoura. Stráty v řadách makedonského jezdectva byly malé, jenom 280 jezdců padlo. Horší to bylo u pěších těžkoojenců ve falangách, kterých padlo přes 4 tisíce a dalších více než 8 tisíc bylo zraněno. Na indické straně bylo 12 tisíc mrtvých a 9 tisíc vojáků bylo zajato, o zraněných se nikde nepsalo. V této bitvě však přišel Alexandr o svého milovaného koně Bukefala. Není jisté, zdali byl kůň zabit nebo zemřel přirozenou smrtí, protože byl již velmi starý, to se přesně neví. Ale na jeho palá památku dal Alexandr založit město Alexandria, Bu Alexandria Bukefalia. Fakt, že makronští vojáci ve Falanze dokázali čelit slonům i přes obrovské ztráty, byl nejpřesvědčivější důkaz o tom, jakou měli makedonští vojáci kázeň, vojenskou zdatnost, odvahu a hlavně, jakou měli chuť bojovat a nevzdávat se. Na druhou stranu, tímto vítězstvím dosáhl Alexandra hranic možností své armády. Byl daleko od domova, chyběly posily a hlavně dále na východ od řeky Gangi na něho čekala mocná říše Magadha. Jejíž vojsko disponovalo Devíti tisíci skvěle vysvědčenými válečnými slony. Vidina bojů stolika tolika slony zřejmě zapříčinila, že se vojáci odmítli podrobit Alexandrovu rozkazu a nechtěli táhnout hlouběji do Indie. Znamenalo to faktický konec indického tažení armády Alexandra Makedonského velikého. A bylo to zásluhou krále Póra. A my se nyní podíváme již na druhou zmiňovanou mocnou říši nebo spíše království Magadha. Rozprostíral se na severu indického sub subkontinentu a hlavní město neslo název Rajagra. Rajagrah. Dnes se toto město jmenuje Rajgir v provincii Bihar. O tomto království bylo velmi staré. Se dochovaly četné zmínky v několika indických starověkých eposech. V Ramajámě, Bahábharátě, Puranách a v buddhistických, ale i džinistických textech. Jsou to velice důležité historické dokumenty a je nutno se o nich zmínit, abychom pochopili mentalitu Indie. Teprve poté se vrátím ke království Magadá. Ramájána znamená v překladu příběh života Rámova. Je považován za jeden z nejstarších indických starověkých textů, a vůbec nejstarším dílem básnické indické literatury. Původ je věci datován až do 8. století před naším letopočtem, ale nejznámějšího zpracování legendárním mudrcem Válmiky je datováno pravděpodobně do 3. století před naším letopočtem. Jinak je o tomto mudrci známo jen naprosté minipum historických informací, ale podle vědců je autorem Ramájány skutečně jediný člověk, a tím je pravděpodobně právě on, Válmiky. Hlavním hrdinou eposu je princ Ráma, prvorozený syn kóšalského krále Dašaraty. Následkem dvorních intrik byl odsouzen na 14 let vyhnanství do lesů, kam se uchýlil i se svou manželkou Sítou a bratrem Lakšmanou. Vlády se zatím zmocnil jeho další bratr Bárata. Bá, Bára Jednou byla Síta unesena Rávanou. To byl král rákšasů, což byli v indické mytologii ty rákšasové krvelační démoni na, žili na ostrově Lanku. Pravděpodobně se jednalo o Sri Lanku. Ráma ji však za pomocí opičího lidu v čele s, krámem, s králem opičím králem Sukrivou a jeho věrným druhem Hanumánem získal zpět. Při dobývání ostrova Lanky zahynul Rávana, jeho synové, bratři a řada dalších významných démonů, Rákšasů. Ráma se pak vrátil domů, kde se stal králem, a podle tohoto eposu pak vládl spravedlivě po mnoho století. Tolik prastará pověst, pocházející patrně ze zmiňovaného 8. století před naším letopočtem, ale válmy k ní přidal ještě další části, ze kterých je hlavně první a sedmá přidaná část velmi důležitá. Neboť z Rámy činí vtělení boha Višnua. Tím se ze světského čtení stalo náboženství, které je dnes nejoblíbenější čerbou višnuistů. Višnu je spolu s bohem Šivou nejprominentnější z hinduistických bohů a mná má mnoho přívrženstvů, kteří jej považují za nejvyššího a skutečně jediného boha. Purány, opět překladu značí stará vyprávění, jsou hinduistické sbírky nejstarších příběhů. Svými kořeny sahají velmi hluboko do minulosti, ale nejstarší z nich získali svou dnešní podobu až kolem roku 900 našeho letopočtu. Obsahem Purán <ským> jsou mýty o vzniku vesmíru a bohů a pak božské, královské a hrdinské genealogie. Dále jsou zde životopisy světců a králů, popisy poutních míst, ale i důležitých ceremonií, slavností a právních zvyklostí. Purány nebyly vytvořeny jako, uměleckou literatu, jako umělecká literatura, Spíše bychom dnes řekli, že se jednalo o literaturu faktu. Jsou zde popisovány folklorní prvky, což se projevuje v nevybroušenosti jazyka, ale také přílišné rozvleknosti. Tvůrci, a bylo jich mnoho, jsou neznámí, ale ví se, že nebyli kněžími, kteří však tato vyprávění, tedy purány, převzali a ustanovili je jako posvátné knihy hinduismu. Jsou skutečně velice rozvleklé, takže ani mnozí hinduističtí kněží nebyli schopni přečíst celé. Další ze starých textů je Mahabharata. Překadu to znamená doslova velké vyprávění. Považuje se za nejdelší báseň na světě. Skládá se z 18 knih zvaných Parva. Jejich délka se pohybuje od 100 do 18 tisíc dvojverší a celkově obsahuje 110 tisíc dvojverší. Tradičně je připisováno autorství mudrci Vjásovi, ale autorem eposu v dnešní podobě prostě nemohl být jeden člověk protože dílo se dá charakterizovat jako soubor sanskrtských mýtů, pověstí, lidových vyprávění a mnoho příběhů hrdinů. Navíc se Mahabharata rozčlenuje na několik částí, z nichž jedna je Bhaga, Bhagavadgita, opět překladu zpěv znešeného, což je jedna z nejvíce posvátných knih hinduismu. Samotné názvy dalších mnoha jednotlivých knih by posluchači nic neřekli, takže jen sdělím, že velmi obsáhlých částí veršovaného eposu je celkem devatenáct. A nyní zpátky ke království Magadha. Právě v tomto království vznikl buddhismus, což je jedno z nejrozšířenějších náboženství na světě i jeho, řekl bych, evangelizující odnož džinismus. O prvních vládcích existuje pouze několik zpráv, o kterých je možnost se s trochou nadsázky opřít. Vědci jako největší zdroj používali právě zmíněné eposy a dále pak buddhistické kroniky a texty jako jeden z nejstarších buddhistických textů popisující začátek mágaty je takzvaný pálíský kánon. Jeho texty vznikly ještě za života budhy a byly předávány ústní podobou a poprvé byly zapsány na Ceylonu konem roku 30 našeho letopočtu. Podle těchto zdrojů byla první vládnoucí dynastie Shai, která byla u moci asi dvě století, přibližně mezi lety 684 až 424 před naším letopočtem. A právě během vlády této dynastie se v malém háji u vesnice Lumbíny narodil malý chlapec. Jmenoval se Siddhartha Gautama a byl princem z rodu Šákyů, který se později stal budhou, aby se nakonec stal jeho stělesněním. Ještě musím vyslovit, vysvětlit. Slovo budha s malým B je výrazem, který v buddhismu popisuje bytost, která dosáhla dokonané realizace, takzvané osvícení, a tak definitivně ukončila neustále zrozování. To zrozování a umírání je známé jako slovo sansáry. Tyto probuzené bytosti jsou osvobozené od tří jedů mysli, což jsou nevědomost, hněv a chtivost. A právě tohoto osvícení dosáhl Siddharta Gautama a stál se budhou s malým byl tedy osvíceným. Aby a těch osvícených budhou s malým byl je hodně. Ale Siddharta Gautama se nakonec stal bohem budhou, nyní už s velkým B a založil vlastní tradici a náboženství buddhismu. Podle tradice... <coughs> Se narodil asi někdy v roce 564. Někdy se uvádí i rok 563 před naším letopočtem a zemřel opět podle legendy 13. října roku 483 nebo 484 před naším letopočtem. Podle legendy se Siddhartha Gautama, pozdější Buddha, narodil jako princ královského rodu šákyů. Do svých 29 let žil naprosto pohodlným a obyčejným životem. Oženil se a měl syna Ráhula. Jenže právě v době před jeho narozením byl osvícen. Aniž by viděl svého právě narozeného syna, opustil rodinu a domov a věnoval se nejrůznějším praktikám, pomocí nich se chtěl osvobodit od utrpení, které je spojeno s každou existencí člověka. Ve věku 35 let objevil střední cestu, která se vyhýbá všem krajnostem a dosáhl probuzení, konečného osvobození z utrpení a koloběhu života. <kly> Následujících 45 let předával své učení jednak mnichům, neboť založil první mnížské společenství na světě, a za druhé i lajkům, kteří jej chtěli poslouchat. Zemřel pak u Kushinagary, obklopen svými městskými následovníky. Kushinagara se pak stala nejvýznamnějším poutním místem buddhistů. Ale nyní zpět po této odboce k Maghatské říši. O prvních vládcích této říše existují zprávy pouze podle námi známých legend. A ty říkají, že první vládnoucí dynastie této říše byla dynastie, jak už jsem zmiňoval, Šaj která byla u moci asi dvě století. Vládla tudíž přibližně od roku 684 do roku 6, 424 před naším letopočtem. Tuto říši založil král Šišunága, ale asi jeho nejznámějším nástupcem se stal král Bimbisára, který vládl v letech 546 až 564 před naším letopočtem. 560, 540, v letech 546 až 545 před naším letopočtem. A za poměrně krátkou dobu pomocí obratné politiky a vojenských výprav rozšířil významně území Maghady o sousední Mahajanapady. Ty Mahajanapady to jsou malá království, která byla dřív nezávislá. Velmi důležité bylo dobytí Angy, čímž Maghada převzala kontrolu nad velmi významným lodním obchodem na řece Gandze. Největšího rozmachu dosáhla Magada za vlády syna krále Bimbisára který se jmenoval Adžatá šatru. Pod jehož vládou dosáhla Šišunágovská dynastie svého největšího rozmaku. Adžatá šatra měl vládnout mezi lety 551 až 519 před naším letopočtem. Byl významným vojevůdcem a po jeho, pod jeho velením se jeho armáda utkala v bojích se zemí Lič kterou nakonec porazila a zabrala její území. Po jeho smrti však nastala obvyklá situace. Nenašel se jediný nástupce, který by byl silnou osobností a tak došlo k oslabování dynastie, což zákonitě končilo jejím koncem. Na trůnu je tak vysílala dynastie Nandovců. Do to dynastii založil král Mahápadma Nanda, který se zmocnil v Magadě trůnu. Podle legendy měl osm synů, proto je tato dynastie je též někdy nazývána dynastí devíti nandovců. Mahápadmovi je připisováno vyvraždění kšatrijů. V indické kastovní hierarchii jsou samozřejmě nejvyšší kastou brahmáni, ale hned za ní na druhém nejvyšším místě je kasta kšatrija. Tam patří válečníci, kteří podle legendy vznikli z rukou a paží boha poruši, což je prý kosmická podoba boha Višnu. A právě tito válečníci se údajně vzepřeli králi a ty nenechal naprosto všechny vyvraždit. Zachránilo se jen několik kšatriů, kteří v době vražení byli zrovna pryč. Král Mahāpadmanandu Nandu žil podle legendy 88 let, který vládl podstatnou dobu s celkem stoleté vlády Nandovců. Ovšem musím dodat, že některými historiky a badateli je délka vlády tohoto krále velmi spokybňována. Zajímavé je, že většina starokých vládců v Indii a bylo lhostejné ve kterém státečku nebo říši pocházela právě z nejvyšší nenáboženské kastry, z kšatrijů A právě Nandovci z této kastry válečníků nepocházeli. Tudíž byli neurození a byli nízkého původu proto onen nesouhlas válečníků k a jejich vyvraždění. <kly> Přibližně po stu letech nastoupila další dynaje, dynastie Mauriů a jejich prvním králem byl Chandragupta Mariů. Byla to velice úspěšná, ale i pro Indii prospěšná dynastie. Tato říše existovala zhruba mezi lety 322 až 185 let před naším letopočtem. A byla první dynastií, které se podařilo sjednotit téměř celý indický subkontinent pod jednu centrální vládu. Král Čadra, Čadra Gupta Maurya násilně svrhl posledního krále předešlé dynastie a v podstatě se sám prohlásil králem, no a ono mu to vyšlo. Král měl ovšem vynikajícího rádce a byl jim legendární filozof, učenec a poradce krále. Dnes bychom jeho funkci nazvali nejspíše kancléřem. Byl to učenec jménem Kautilia. Někdy je tež nazýván Čánakja nebo Vishnu Byl hlavním poradcem nejen prvního krále této dynastie, ale i jeho syna, nástupce na trůnu. Kautilia je označován historiky za zakladatele politologie, ale také ekonomie jako samostatných vědních oborů. I jeho zásluhou se říše nadále rozšiřovala především jižním směrem. Největšího rozmachu mauryovská říše dosáhla za krále a šóky. Ten již vládl celému subkontinentu a šířil po něm buddhismus pomocí skálních ediktů a misií, které vysílal po celé zemi, ale i do zahraničí. Jako Ašokovi vyskání edikty je označován soupis 33 nápisů na sloupech, kamenech a skalních stěnách, které tam nechal vytesat právě král šoka. Všechny nada, nabádají k buddhistickému vyznání a poslouchání krále a šóky. Podívejme se na tohoto legendárního indického krále poněkud podrobněji. Určitě stojí za Byl třetím panovníkem Mauriovské dynastie a jeden z vůbec nejvýznamnějších panovníků v dějinách Indie. Zároveň nejvýznamnějším buddhistickým panovníkem. A jak se stal až fanatickým buddhistou? Jako každý významný panovník se snažil rozšířit svou říši. Zprávy o tom všem, co nyní budu vyprávět, zanechal král Ašoka na mnohých skalních nápisek a kamenných deskách a proto se o těchto událostech ví poměrně dost. Při dobývání nových území narazil již otec Ašoky, král Bindusára, který zahájil rozšiřování státu na království Kalinga. Pokusil se jej vojensky dobít, tedy král Bindusára, ale byl krvavě odrazen. odražen. Jeho syn Ašoka v této snaze pokračoval a v roce 260 před naším letopočtem se tam vojensky vypravil také, aby toto království dobil a připojil ke své říši. O samotném království Kalinga se toho příliš neví, pouze právě ze skáních nápisů a desek Ashoky. A v tom zmiňovaném roce došlo k rozhodující bitvě – byla krutá a velmi krvavá, s ohromným množstvím padlých na obou stranách. Král Ashoka tuto bitvu vyhrál a království Kalinga si podrobil. A přesně po této bitvě Ašoka již upustil od dobyvačných výprav a začal prosazovat princip nazývaný Ahinsa, tedy česky nenásilí. A to byl právě jeho příklon a pozdější prosazování buddhismu, který, který nenásilí hlásá, a on jej rozšířil ve své podobě a ve své době na celé území Indie. O tom, jak vypadala ona památná a přelomová bitva v uvažování krále Ashoky, vypráví třináctý skání nápis toto. Když byl Bohom milý král Priyadarshin pomazán osm let, byla dobita Kalinga, Priadaršin bylo synonymem krále a šoky. Budu o tom hovořit. Proč tomu tak bylo? Pokračuju z nápisu. Půl druhého sta tisíc lidí bylo odvlečeno. Sta tisíce tam byly zabity a mnohokrát více jich zahynulo. Nyní, potom, když byla dobyta Kalinga, se Bohum milí horlivě snaží o provozování dharmy tak Bohu milý lituje, že dobil Kalingu. Tak toto nechal vytesat na svůj 13. skální nápis král Ašoka. Možná právě z nečistého svědomí pro ohromné množství mrtvých nechal Ašoka království Kalingu značné Kalinge značnou nezávislost. Po jeho smrti se ovšem toto království opět osamostatnilo. A Šoka nechával stavět mnoho kamenných sloupů s popisem svých činů, nebo je nechával vytesávat do skal, aby na věky připomínali jeho velikost a činy pro Indii. O jeho významu i pro současnou Indii svědčí to, že dal postavit kamenný sloup v Sárnátu, na jehož vrcholu nechal vytesat hlavici se čtyřmi lvy, stojícími na podstavci s reliefní výzdobou. Zajímavé je to proto, že v současnosti jsou tyto lvy zobrazeny na státním znaku Indie a jeden z reliefních, reliefních motivů na podstavci, zvaný Ashoka chakra, tvoří státní znak Indie. A ještě musím vysvětlit onen památní nápis o dobití království Kalingy. Hovořil jsem tam o pomazaném, tedy králi, Priadaršinovi. I to bylo jedno ze jmen, kterými se tento významný král honosil a také používal. Počátek jeho vlády se nesl ve znamení upevňování moci, což činil mnohdy, ale lze říci, že většinou velice krutým způsobem. I proto jedno ze jmen krále Ašóky znělo Čanda šóka, což značí v překladu ašoka strašný. Teprve po upojnění vlády a dobytí království Kalingy se dal na pokání a prosazoval buddhistické nenásilí a proto získal ono jméno Priadaršin, tedy Boum milý, což ale nebylo jeho vůle, neboť toto jméno obdržel až po v básních ozla, oslavujících jeho velikost. Že tedy ří, lze tedy říci, že toto jméno Priadaršinu dali básnici. Velmi zajímavá legenda je o jeho původu. Domnívám se, že by to vás, naše posluchače, mohlo zajímat. To je jedna z mnoha legend, kterých je o králi a celá řada a ta praví, že jeho matka se jmenovala Subhadrangi, byla brahmánského, tedy kněžského nejvyššího původu, tedy z nejvyšší kasy. Pocházela z Čampy, což je dnešní Bihár. Bylo jí předpovězeno, že porodí výjimečné děti a proto jí její otec poslal ke králi Bindusárovi. Jenomže se ke králi nedostala. Nepustili ji tam jeho oficiální milenky a konkubíny, které v ní a její kráse viděli velikou konkurenci a taky přidělili místo obyčejné lazebnice. Po nějakém čase se jí nějak poštěstilo dostat se do ložnice krále, kde spala na svém loži. Vzala nůžky, a zastříhla mu ve spánku jeho vousy tak šikovně a krásně, že si jí dal po probuzení zavolat a ona jej naprosto okouzlila a on jí nabídl, že ji splní jakékoliv přání. Subhadrangi si přála jediné, být jeho ženou. Král ji vyhověl a když se jí počasem narodil syn, dala mu jméno Ašoka, v překladu to znamená česky prostý zármutku což mělo symbolizovat její oproštění od dřívějšího smutku, když jako bráhmanka, tedy nejvyšší kasta, musela pracovat jako prostá Do Dodnes se badatelé rozcházejí v názoru, ve kterém roce se Ašoka přesně narodil, ale shodují se v tom, že to bylo někdy kolem roku 304 před naším letopočtem. Podle legend měl Ašoka 98 či dokonce 99 bratrů. Není se co divit, jeho otec, Bindusára, měl nepočítaně milenek, koukuby na souložnic, takže měl děti nepočítaně. A Šoka byl prý velmi nevzhledný a proto jej otec vůbec neměl v oblibě. Pak, to už byl téměř dospělý, vypuklo povstání v Takšašíle proti dynastii Mauriu, to je jedna z těch provincí porobených a otec jej tam poslal, aby tam udělal pořádek. Ovšem... Počítal však s tím, že neuspěje. A jelikož ho neměl pro jeho ošklivost rád, dal mu sebou jenom malou špatně vyzvičenou armádu, která prostě nebyla schopna povstalce spacifikovat. Chtěl ho potom zavrhnout, aby se nedostal na trůn. Jenomže Ašokovi se podařilo vyjednat, aby povstalci vydali své zbraně a vrátili se k pořádku a poslušnosti. Vědci toto vědí naprosto přesně tento čin, neboť se o této události zachoval aramejský psaný dopis, ve kterém se tato událost podrobně popisuje. Ještě před svým odchodem strůnu ustanovil král Bindusára svým nástupcem jiného syna, Susima. Ten se ale vůbec netěšil veřejné oblibě. A tak Ašooka za pomoci Susimových odpůrců její strůnu sesadil a sám se jí jmenoval králem. A pak se stalo něco, co mu dalo jméno Ašoka Strašný. Nechal totiž povrazdit naprosto všechny své bratry, aby jej nikdo již nemohl na trůnu ohrozit. Tento čin je popsán v jedné z mnoha legend, ale však pravděpodobné, je však pravděpodobné, že tato legenda je vymyšlená, aby skrze dřívější Ašokově krutosti více vynikl jeho pozdější příklon k buddhismu. O jeho dřívějším náboženství, než přikročil k buddhismu, se nic neví, ovšem badatelé nevylučují, že by mohl být hinduista nebo džinista. O posledním období Ašokovy vlády líčí buddhistické texty eh, nepříznivém světle jeho konání. Jeho moc měla být značně oslabena a podle některých z těchto textů se dokonce Ašoka vzal trůnu a stal se bezejmeným buddhistickým měchem. Badatelé této legendě ale příliš nevěří, i když je z dalších textů patrné, že jeho vliv opravdu svábe. Posledním historicky doloženým činem Ašouky je vytesání skupiny skalních nápisů, které informují o nejnovějších výsledcích šíření Budhova učení po Indii. Po sobě zanechal svým nástupcům obrovskou a mocnou říši, která zabírala drtivou většinu indického subkontinentu. A jsme u stokrát zmiňované pravdě. Po velmi silném a schopném vládci nastoupili slaboši. Nedokázali tuto mocnou a obrovskou říši udržet a tak říše Mauriů začala pomalu upadat. Není přesně zjištěno, čím to bylo způsobeno, ale někteří badatelé se přiklání k názoru, že se jednalo o důsledek stále vzrůstající revolty bráhmanské kasty proti Ašokově vyzvihování buddhismu. Pravděpodobnější ale je, že se jednalo o celkovou krizi počínající neschopným vládcem s následkem ekonomického politické krize, která vedla asi půl století po smrti krále Ašoky k pádu Maurovské dynastie. Poslední král této dynastie, Brhadratha, byl zavražděn Pušimitrou Šungou, který tak založil dynastii Šungů. Tato dynastie však byla nakloněna k védské bráhmanské tradici, a za vlády této dynastie nastal v Indii veliký úpadek buddhismu. Nakonec to všechno vyústilo k přesunutí se k hinduismu, ale i islámu. A podívejme se nyní na to, jak se v Indii vystířily dynastie. Král Brhadrata vládl jen dva roky, od roku 187 do roku 185 před naším letopočtem. A ten do čila své armády postavil generála Pušmy Pu, Pušjamitra Šunga. A ten, jelikož mu byla nakloněna armáda, jako při každém převratu či puči je podpora armády naprostou nutností, zatoužil po trůnu, aby vystřídal naprosto neschopného a slabožského panovníka. Ten, soudí batatele, musel vědět, že proti němu jeho vlastní generál kuje pikle, ale byl tak slabožský, že ani nedokázal odmítnout generálovo pozvání na velikou vojenskou přelídku, kterou sám organizoval. Dostavil se na ní. Když kolem jeho křesla pochodovala nejvěrnější posádka generála celé armády, vojáci se najednou z útvaru rozprchli, vrhli se na panovníka a zabili ho přímo na tom trůnu. Generál Mitra Šunga se hned v tuto chvíli nad mrtvým tělem bývalého krále prohlásil králem. Celá armáda mu aplauzovala a vítala jej, takže se nikdo z civilních obyvatel neodvážil protestovat, protože těch několik statečných, kteří začali protestovat, tak byli těmi vojáky okamžitě zavražděni. Smrtí krále Brhadrata tak skončila jedna z nejdůležitějších a nejúspěšnějších epoch v dějinách Indie. Mitra Šunga založil dynastii, která v Indii vládla také dlouho mezi lety 185 až 73 před naším letopočtem. Okamžitě po svém uchopení trůnu uskutečnil velkou oběť koně. Nazývalo se to ašvaméda, aby si získal obyvatele. A skutečně se mu podařilo získat většinu severní Indie, tedy náklonost obyvatel. Bylo to proto, že tamní obyvatelstvo vyznávalo hinduismus nebo brahmanismus, ve kterých byly oběti koní velikým rituálem. Tím pádem za tohoto krále byl buddhismus z Indie vytlačován a to záměrně. Proto také většina buddhistických tehdejších textů hovořila o tom, že mitra Šunga byl krutovládcem. Jenomže historická fakta tomu vůbec nenasvědčují. Ten zemřel pak po 36 letech vlády. Dalšího nástupci již byli vůči buddhismu střícnější. A ten se opět začal v Indii pomalu šířit. Za vlády této dynastie, dynastie existují doklady o rozkvětu mnoha odvětví, jako například umění, vzdělání, ale i filozofie. A právě v době panování této dynastie vzniklo jedno z nejvýznamnějších indických starověkých děl, a to hned dvě. Byly to Yoga Sutry a Yoga mahabhaisha básníka a vědce, Zabývajícího se sanskrskou gramatikou Patanjaliho. On se jmenoval Patanjali. Poslední vládce této dynastie byl pak Deva Bhutý, který byl zavražděn vlastním ministrem Vasudévou Kánvou, který uchvátil trůn a založil další vlastní dynastii Kánvů. Moci se ujali Kánvovci v roku 75 před naším letopočtem ale byli tady pouze čtyři vládcové této dynastie, takže roku 30 před naším letopočtem tato dynastie skončila. Ale právě tato dynastie Kánvu neudržela celistvost země, která se rozpadla do mnoha malých státečků, jako to ostatně známe i z ostatních starých říší. Nebudu teď popisovat osudy jednotlivých menších, ale i větších států napříč celým indickým subkontinentem. Pro naše vysvětlování historie by to bylo přes příliš detailní. Faktem je, že... Tento stav v Indii trval několik století, tedy rozčištěný toho jednoho státu. Jenom připomenu, že v prvním století našeho letopočtu, bylo to z vlády římského císaře Augusta, se začalo rozvíjet obchodní spojení starověkého Říma s indickým poloostrovem, což přinášelo užitek oběma stranám. A nyní se dostávám do doby, která je historicky označována jako Zlatý věk Indie. Je to období vlády dynastie Guptů. Rozvíjela se tam za jejich vlády nejenom ekonomika země, ale i umění a vědy, stejně jako vojenství, průmysl a výroba. Tato dynastie vládla v období let 320 až 550 našeho letopočtu. Historici umisťují tuto dynastii mezi klasické, velmi úspěšné civilizace, jako byly například v Číně dynastie, dynastie Han a nebo Chang a v Evropě například Římská říše. Původ dynastie Guptu je tajemstvím. Jeden z prvních záznamů u gupt Guptovcích poskytl čínský cestovatel i Ting, který zaznamenal nějakého Guptovce na území Magady, který postavil čínským poutníkům chrám, jenomže tento cestovatel přišel do Indie až v roce 672 a událost postavení chrámu klade do období před pětisty lety. Tudíž se nelze o tuto zprávu zcela opírat. Další teorií je, že kuptovci pochází z Bengálska. Pravděpodobně však nebyli z královského rodu. Prvním panovníkem z této dynastie pravděpodobně nesl jméno Šrý Gupta, a vládl mezi lety 240 až 280. Nejvýznamnějším panovníkem této dynastie však byl Čadra Gupta I. A proto si o něm povíme víc. Pamatujte na to jméno Čadra Gupta. Bude ještě o něm řeč. Byl to první z takzvaných velkých králů, kteří této zemi vládli. A Čadra Gupta I. byl právě on, kdo založil základ velké a, a skvělé říše Guptů. A proto je považován za jejího opravdu prvního velkého krále, i když prvním z této dynastie u moci nebyl. Datum narození a umrtí přesně známe není. Je známo jen to, že vládl od roku 319 do roku 335. Jedním ze zásadních činů Čadra Gupta I. bylo to, že se oženil s ličhavískou lič princeznou Kumaradeví. A díky tomuto sňatku získal vládu i nad územím Magady. Tento král tak založil zlatý věk Indie. V Jehož rozvíjení pokračoval i jeho syn a nástupce na trůn Samu, Samu Dragupta. Ten žil přibližně v letech 335 až 380 a vládl v letech 350 až 376. Tento indický král, tedy sama Gupta, byl považován a je považován historiky za jedno z nejschopnějších vojevůdců v celých indických dějinách. A proto také někdy bývá historiky označován jako Napoleon Indie. Nebyl nejstarším svinem svého otce Čadra Gupty I., ale ten od mládí poznal jeho výjimečné schopnosti nejen k vládnutí, ale i vojenské strategii a také vybra za svého nástupce. Po smrti otce tak došlo k obvyklé rvačce o trůn mezi všemi bratry, ale samudra Gupta z tohoto boje vyšel jako vítěz a tak se ujal vlád. Jako největší zdroj informací o tomto královi pochází z nápisu vyritého na jednom z kamenných sloupů, které nechal styčit již král Aštovka. A, a, šoka, a kam se později vytesávaly zprávy o dalších králích. Autorem zápisu o Samudraguptovi je učenec a spisovatel Šéna, který zde detailně vylíčil všechny královi dobyvačné výpravy. Ale nejen to. Tento vytesaný nápis tež poskytuje informace o politickém uspořádání Indie v té době, informace o obyvatelstvu o králích první polovině 4. století. Další informace, především o podobách králů, pochází ze zlatých mincí, na kterých, bylo tito, na kterých byly tito králové vypodobnění. Ze Samudraguptovy doby je známo celkem osm druhů mincí s jeho portrétem a všechny jsou vyrobeny jenom z čistého zlata. <těk> což vypovídá o tehdejším bohatství země. Hned od počátku své vlády se Samudragupta samu zaměřil na rozšiřování své říše. Nejprve dobil menší země na severu a upevnil si tam svou moc. Poté obrátil pozornost na jich indického subkontinentu a podařilo se mu získat další území, včetně posvátného města Matury, a dále pak dobil země Jaudéju a Arjunajánu prakticky po celý svůj život, samozřejmě co by král, zasvětil dobyvačným válkám za účelem získávání dalších území. Za svůj život tak dokázal dobít a připojit ke své říši více než 20 království. Indie za jeho panování dosáhla největšího rozmachu do této doby. On sám se nazýval králem králů, nebo také světovým vládcem. Ovšem, při svém veškerém váčení nezapomínal ani na umění. Stal se patronem učenosti, oslavné poezie a hudby. Dokonce bylo nalezeno několik zlatých mincí z jeho doby, které jej vyobrazují s různými hudebními nástroji v ruce. Je o něm teď známo, že Vinda vyznával hinduismus, ale zároveň projevil až na tu dobu neskutečnou toleranci k ostatním náboženstvím. Jako důzkaz slouží fakt, že povolil naprosto porobenému cejlonskému králi postavit v těsné blízkosti Boghaje buddhistický klášter. A to bylo město Boghaje jedno z nejvýznamnějších poutních míst hinduismu. A přesto mu tam povolil buddhistický klášter. Po jeho smrti se ujal vlády nad tehdy obrovskou Indií Čadrakupta II. A zde jsem se opět jednou dostal k naprosté historické výjimce. Již několikrát jsem zdůrazňoval, a mluvil jsem o tom i dneska na začátku tohoto pořadu, že vždycky po velmi silném vládci, který rozšíří svou moc a zajistí ekonomický rozvoj, přijde jeho nástupce nebo hned několik a ti životní dílo otce zničí. Je to pravidlem. Ale jako každé pravidlo, má i toto své ojedinělé výjimky. A právě působení krále Čadra Gupti II. k těmto světlým výjimkám patří. Byl totiž jedním z nejmocnějších panovníků Indie vůbec. A tak si i o něm povíme něco více, ovšem to až zase za týden v neděli a ve stejnou dobu.